Dobrý den, vážení návštěvníci. Vítám vás na dnešní ukázce cvičení. Ten naše žák je Lachtan Kalifornský a jmenuje se Morris. Tak, pojď do vody, pojď. Ve volné přírodě žije tento druh na pobřeží Kalifornského poloostrovu a Mexika. Náš Morris se narodil v zajetí v zoologické zahradě ve Stuttgartu a je mu 12 let. Lidé si Lachtany často pletou s tuleněm, ale je zde několik rozdílů. Mezi ty viditelné patří malé ušní bolce, které tuleně úplně chybí. A velký rozdíl je také v pohybu na souši. Kdy Lachtan na rozdíl od tuleně je schopen jakési kůze. Tak pojď, chodej. Samice Lachtana je březí skoro celý rok. Rodí většinou jedno mládě, které se živí výhradně mateřským mlékem. A přestože jde o vodního savce, schopnost plavat jí není vrozená a mláďata si musí osvojit během prvních týdnů života. A ještě jednou, jo? Tak, nahoru. Můžu si nekousek do hlavy. Povrch jeho těla se zdá být hladký, podobný jako mají třeba delfíni, ale není tomu tak, má krátkou, hustou srst, která je dobře vidět především, když Lachta uschne. Tak pojď se mnou ještě dolů, pojď. Přestože jeho přirozeným prostředím je slaná mořská voda, sladkovodní bazén, který má u nás, mu nijak nevadí, akorát mu musíme umožnit proplachovat si oční kanálky slaným roztokem. Tak to zase za mnou.
teďko chci pusinku. Určitě jste si všimli, že Lacho na ryby nekouše. Moniká je celé. Zuby používá jen ke své obraně anebo k lovu. Jeho největším predátorům ve volné přírodě patří některé druhy žraloků, ale hlavně jsou to posadky. Tak, pojď ještě jednou. Ať z toho taky něco máte. A pojď tady nahoru. Teď ještě ukáže i Lacha, co umí stydět. Ukáž, jak se stydí, že tě můžu zastit se. Tak Moris vám ukázal všechno, co umí. Doufám, že se vám to líbilo a budeme se zase těšit někdy. Naschledanou. Teď se má váš.